Po první světové válce tady byl požadavek, aby Těšínské Slezsko bylo připojeno k Polsku. Což byl velký politický tlak a vlastně bylo tady toto území zabrané, včetně Orlové hory Chvalt. A byly z toho velmi těžké potíže. Mnoho lidí to pojalo i jako osobní a byl z toho takzvaný malý druhý válečný konflikt. Mělo se to řešit na poli jednání, někteří byli pro, druzí ne, ale mezi tím došlo také takové nárůst té polské menšiny, že ovládli úřady, pošty, všechno a snažili se tady zavést polský jazyk jako úřední. Naštěstí vlády a mocnosti po první světové válce rozhodly o tom, že toto patří československému území, takže to takhle zůstane, určila se hranice. A od té doby vlastně byla daná hranice mezi Československou republikou a Polskem. Pochopitelně přišla druhá světová válka, nebo už se schvalovalo v druhé světové válce a opět ty nacionální otázky v tom Polsku se znova dostávaly na úroveň těch 20. let. Došlo také k tomu, že Orlova byla zabrána polským vojskem. V roce 1938, v říjnu 1938, Orlovou zabrala polská vojska. No, vznik druhé světové války v roce 1939 tento závod ukončil. Němci v podstatě Poláky vyhnali, ti utekli bez boje, pár vystřelů údajně tam padlo, ale to bylo spíš symbolické. No a Orlovu na dlouhou dobu do roku 1945 vlastně okupovali pak Němci. Myslím si, že i tato věc je daná, hodně tomu napomohla, že si ti Poláci uvědomili, že to nebylo úplně všechno správné, jak postupovali vůči tady této lokalitě. No a dochází ke vzájemnému jednání mezi polskou a československou vládou. I politické uspořádání po druhé světové válce tomu napomohlo, že vlastně to byl tzv. Východní blok. Vznikaly družby mezi městy, mezi školy, mezi sportovními kluby a tak dále. A toto byl základní kamen vývoje až do vstupu do Evropské unie, kde už to vlastně bylo jenom otázkou času, kdy se otevřou hranice a opět se budou rodiny a známí a nebo jako hosté navštěvovat jednotlivé lokality na území Polské republiky a na území České republiky. No a po vstupu do šengenského prostoru hranice jako taková definitivně padla. No a dnes můžeme, tak jako do každého jiného města v naší republice, vstoupit na území Polska, oni tady. To období, které jsme říkali to před, mělo také hodně společného, že ta polská menšina, která tady byla, také ovlivňovala kulturu a život tady v této lokalitě. Vzniklo mnoho souborů tanečních, pěveckých, sportovních, jaká sdružení bych ještě měl vyjmenovat, ale opravdu tyto napomohly, že oni si tu svoji kulturu mohli v těch tradicích udržovat a udržují dodnes. A nikdo jim v tom nebránil. Vznikly tzv. PZKO, a oni si tam pořádali svoje plesy, zábavy a to udržovali se tradice, kroje a všechno a to zůstalo do dneska a vlastně tím si někteří i mohli udržovat znalost jazyka, mají knihovny svoje všechno, naležená tady na území Těšínska, bych řekl, nebo Karviné, Těšín, Orlova a tak dále. Je několik polských škol, rodiče, kteří chtěli posílat své děti do škol s polským vyučovacím jazykem,
tak tyto školy navštěvovali a nikomu to už nepřipadlo nijak proti nebo nějaké příčiny. Takže tento vývoj politický a kulturní to takhle ovlivnil až do dnešního stavu. Já myslím, že to. Vy jste vlastně předsedou klubu Přátelé Staré Olové, který se zajímá o její historii. A čím se v současné době zabýváte? No, tak já bych předeslal, proč ten klub Přátel Staré Olové vznikl. Kdysi město mělo své kronikáře, vedla se kronika a prostě zapisoval se pravidelně denní život v městě. Po roce 90 tato funkce v městě byla zrušena a nějak jsme v těch spolcích a klubech, které tady byly, zjistili, že vlastně o tom životě ve městě se nevede nějaký záznam. Vznikla při městském úřadu tehdy komise pro kluby a spolky. V té komisi jsem pracoval a prostě při řešení, co, jak to rozvést dál, tak v roce 1995 jsme přišli na to, že by bylo dobré obnovit život klubu a spolku na území města Orlové. Podařilo se nám v prvním roce oživit 19 klubů. Dnes řeknu, že jich je už 49. Tak vidíte, že ten skok za tu dobu je podstatně velký. Ale v ty kluby a spolky, jak se tak skazili, tak jsme si vymysleli, že budeme dělat výstavy o své činnosti. Že to budeme nějak prezentovat. A přitom jsme objevili, že dochází ke vzpomínání, jak ta Orlova vypadala. Protože Orlova byla velice krásné město, nádherné město. Bylo tady mnoho budov krásných, které vlivem podvolování, které jsme se bavili, zanikly. A tak nás přišlo na to, že by to bylo dobré nějakým způsobem zachovat. No a tak se nás dalo pár nadšenců dohromady a že bychom to nějak začali shromažďovat. No a jak jinak, tak nějak v nějakém klubu nebo kroužku nebo spolku. Tak vzniká klub Přátel Staré Orlové. Prvních nás bylo 10 členů, no a dnes v současné době máme 14 členů. No a neděláme kroniku, nedublujeme kroniku města, ale snažíme se vyhledat mezi občany staré fotografie, dobové pohlednice a tak dále, ale současně zaznamenávat denní změny života v Orlové. To znamená, jak už jsem tady nějak naznačil, že je dobré, aby jsme věděli, co tady bylo a co tady na tomto samém místě je. Ukázat to. To je taková hlavní náplň, že děláme různé výstavy, prezentace, přednášky po školách o historii města Orlové a tam vlastně ukazujeme, jak ta Orlova vypadala a jak vypadá dnes, co na těch místech, kde stály kdysi třeba rodinné domy, kde stojí zastavba tady toho vodního sídliště, co stalo v Orlové 1, co tam zůstalo, nebo už na některých místech se postavilo nové. Takže to je takový hlavní záměr toho klubu, zachovat pro další generace památky o tom, jak ta Orlova vypadala a jak mění svou tvář dnes. Stačí tak?